dneska poprvé na Smart Networku na online B2B, tak jak to hodnotíš? Ahoj Gabi, ještě jednou moc děkuju za pozvání. Byla to skvělá a zajímavá zkušenost pro mě. Já jsem teď ve Vietnamu už 2 roky, takže to byla po networkování na Clubhouse taková první možnost, jak se potkat vlastně s lidmi z biznesu. Tak jsem za to moc vděčná. Bylo nás tam celkem 10, byli tam vlastně lidi z celého koutu, z celé České republiky a ze Slovenska. A moc se mi líbila ta výměna, výměna těch jednotlivých účastníků, kde jsme se vlastně mohli jednak představit v minutě a i si pozdílet naše zkušenosti a i říct si, jakým způsobem bychom třeba mohli navázat nebo jak bychom si mohli pomoct. Což si myslím, že je ta největší přidaná hodnota těchto setkání a už se moc i těším na schůzky. Já osobně bych se chtěla potkat úplně se všemi účastníky, takže doufám, že si na to brzy najdu čas a opravdu zkusíme probrat ty možnosti a doporučení, kontakty, protože to je na tom networkingu to úžasné a jedinečné. Takže za mě velká spokojenost. Děkuju. My taky děkujeme a přesně jak říkáš, hlavně je potkat se se všemi, nedělat si tam ty předsudky a vždycky se najde nějaká spolupráce.